Volební lídrině Občanské demokratické strany Miroslava Němcová navštívila v rámci předvolební kampaně Hradec Králové. Volit pravici, tedy ODS, je podle ní klíčové, protože se k moci může opět vrátit komunistická strana v oranžovo-rudé koalici. Na Masarykově náměstí se tak setkala nejenom s občany, ale i s bojovníky proti komunismu. Ty komunisti se ničím nepoučili, oni hrají takové divadlo, pořád vykládají, jak nemají s těmi bývalými nic společného, ale kdo se podívá na jejich program, tak zjistí, že je to pořád ta stejná parta. A teď tady blízko sochy zakladatele novodobého českého státu Tomáše Garrigua Masaryka, na to musí myslet dvojnásob, protože on měl představu o svobodné demokratické společnosti, 20 let ji budoval a potom přišla první totalita v podobě německého nacismu a fašismu a po ní sotva se lidi nadechli, tak tady byla ta druhá komunistická, ta trvala 40 let. Miroslava Němcová položila květinu k pomníku obětem komunismu a společně s královéhradeckým lídrem Pavlem Staňkem a europoslancem Oldřichem Vlasákem diskutovala s voliči. Já musím říct, že Mirku Němcovou znám hrozně dlouho a je to jedna z političek, která se umí vyjadřovat, je to nonchalantní dáma, která se snažila i ten parlament držet na určité úrovni a takovéto lidi potřebujeme. Vím, že její tatínek pochází z Hradce Králové a je dneska zcela symbolické, že vlastně za mnou budova, která je k vidění, je právě budovou, kde bydlela její rodina, to znamená babička, dědeček a tatínek. Němcová jako volební lídrině ODS reprezentuje stabilní a čitelnou pravicovou politiku, která není ověnčena populismem jako u nově vznikajících stran. Moje výzva pro lidi je, myslete, stůjte pevnýma nohama na zemi, nenabíhejte bláznům, kteří slibují hory doly, to už jste si ty ruce popálili svět svěřeními. Teď jsou tady Babišové, Okamurové, paní Bobošíková, SPOS, kteří jsou v podstatě obdobou věcí veřejných, tak prosím vás, jim nenaleďte. Ty lidi, kteří kandidují, za těmi já stojím, jsou to slušní lidé z komunální politiky, lidé dobrých profesí, kteří mají kredit u veřejnosti a myslím, že ten hlas určitě nebude promarněný.